V dnešním videu budeme unikat. Čeká nás totiž několik místností, ve kterých budeme zavření a budeme se muset dostat ven. Každý z vás, kdo tady tohleto video sleduje, tak klikněte na tlačítko like a do komentářů napište slovo tajné heslo. A my zkusíme jít tady do místnosti pro jednoho člověka, jestli jsem to dobře pochopila. Už nás to někde teleportuje. A jsme v první místnosti, což je nějaký dětský pokojík a líbí se mi strašně ten jednorožec. Pojmenovala bych ho třeba Fialka, jelikož je fialovej. No ale naším úkolem není si tady prohlížet celý pokoj, i když je to jako docela zajímavé, ale dostat se ven. Jo, místnost první, musíme prostě najít kód a dát ho tam jako A, B, C, D, takže čtyřmístné číslo. Dčko je 9. Ježíš, je to normálně samotnou posadilo. Ale já nechci teďka odpočívat. Ten jednorožec tady nebude jenom tak. Takže A je 1. Můžu jít i dál? Já vím, nemůžu. Na stole bych taky něco hledala. Tady jako se někdo pohřešuje. A Bčko, takže 1, 5. A už chybí jenom C. To bude zezadu, že jo? 1, 5, 6, 9. Pokud si dobře pamatuju. Ne! 5, 6, 9. A jo, je to zelený, můžeme projít dál, píše mi to skvělá práce, mám radost. A doufám, že to takhle dobře půjde i dál. Tady budeme muset vyřešit puzzle, aby jsme unikli, jo? Je čas večeře a kde bychom si sedli? Pizza nebo masové koule s těstovinama. Já jsem si myslela, že jako to je pizzerie a asi je? Možná tady je jenom pizza. Nemají tady oboje, no já nevím, půjdu první k Ačku. Sednout si nemůžu. Oh, já jsem vyskočila z okna. Halo? Já nevím, prostě já jsem sebevrah. Já jsem překvapená, že vůbec jako můžu vyskočit z okna, jo. Můžu tady třeba jako něco poklikat, já vím, že spíš mám jít těm židlím, protože otázka měla, kde bych si sedla. Ale já bych si to tady ráda jako i prohlídla. Jo, myslíte si, že to budu počítat podle židlí? Já to zkusím. Takže Ačko jsou 3. 2 a B, C, tady máme 4, to prosím, ať je to ono, a 1, 2, 3, 4, 5, prosím, je to ono, jo, měli jsme spočítat počet židlí, tak tohle to už bylo jako trošičku těžší než ten první úkol, první místnost, ale tady ta slepice, čau. Aha, kód může být jako kdekoliv, jako kolem mě, kde by asi mohl být, no, to nevím, a hlavně, kde ho mám zadat. První se půjdeme podívat, již proč je tady tolik zvířat. Kde ho mám zadat? Zde. Prohledáme teda úplně jako první budovu a otázka... Jo, tady je 7013. Tak to bylo rychlý. Ach, tady se na to strašně blbě kliká, ale ještě se nebudeme radovat. Radovat se budeme až teď. O, prý jsme chytří, ježišmarja, tak to byla fakt rychlost. A teďka jsme v nějakém vlaku, tramvaji nebo něco takového. Máme najít kód a máme to zase zadat od nejmenšího po největší. Od nejmenšího, OK, vidím 7, 6, takže zatím máme 6, 7, že tady mají všechny ty batohy, ale tu jako není moc možností kam jít, to může být i na stropě, že jo? A na okně, takže 3, 6, 7 a potřebuji ještě jedno číslo, na této straně už to nevidím. Tady 3, 6, 7, 3, 5, 7, tak mezi těma lavičkama to bylo fakt těžký. Bylo to 3, 5, 6, 7, že? Ne, znova. 3, 5, 7, 9. Jo, takže to nebyla šestka, ale 9. Jestli jsme to někdy předtím dělali? Nedělali, já jsem jenom rozený talent. A tady máme fotbal, škoda, že nemůžeme kopat do těch míčů. Co je tady tohle? Za tlačítko. To nám to dalo písmenka. Takže green, takže budeme počítat. Green je 1, 2, 3. 3, 3, 4. Tak ještě jednou, zelených je 1, 2, 3, 4, jo? 4, 3, 4, já už to tady radši zadám. 4, 3, 4 a poslední nám chybí, ježiš, tady ještě go. Gčko bude ale určitě 5. A nebo 6. Jsou tady totiž 2 koše, ty koše jsou zrádné. To mi neříkejte, že já neumím počítat. Ach jo, tak ty koše jsem počítat neměla, to byla zrada. Teďka už mi to šlo, ale tak nevadí. Já jsem ráda, že jsme to nakonec dali. Teďka jsme tady někde v posilovně, můžu si zacvičit a můžu to nějak zvednout? Nebo zaběhat si na pásu? Nejde to, lezu po stropě. Ježiš, tady je Sonic. A zase máme hledat jako skryté čísla a heslo je lift. L-I-F. Takže... F je 6,
To je B. Takže L je 1, tady u medicimbálu máme 1 a 6. Takže 1, 9, 6. 1, 9, 6 a chybí nám ještě T. Tady. Ať je to dobře. Jo, 1964 je správná odpověď. Nemáme se prý vzdávat. Ale já to vzdávám. Už mám dost zavařený mozek. Každopádně, kdybyste chtěli další díl z tady této minihry, tak klikněte na tlačítko like, napište nějaký komentář nebo video sdílejte a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Hlavně dejte odběr, aby vám žádné jiné už neuniklo. Mějte se. Ahoj!